veselý Vedmrs. Ahoj, zdravím vás, Mama Ved, Sleepy. Tohle napadlo Denise, tohle napadlo mě. Chce udělat projekt na Dominika, že ho bude pořád provokovat. A Dominik je takový, že vždycky, mami, řekni mu něco, mami, tady to. A když za mnou Denis přijde, tak já se budu ještě zastávat Denise. Ještě vám chci říct, nezapomeňte dneska přijít na live u Dominika, protože tam budete mít gift card. Ty vole, a budeme hledat fashion shows. Tak. Takže teď už je to v rukou Denise a já jenom budu prostě na Denisové straně. Tak zatím. Tam ji schováme. Čekejte. Ne, to je shit. Čekejte, já si najdu místo. More, prošáváš o tom. Sadíš se. Co? Sadíš si. Budu stát, ne, More? Bude, co máš zase nervy, ty debile? Dostávám. Čím přišiš na nás, More? Zaším hru. More, nahlas! Jo. Nahlas, More! Jo! Píču, neslyším hru, vole! Ale ne až tak! To je moc nahlas! Lehké? Na street down, bro! Já tě neslyším! Ty jsi kokot, vole, fakt. Trošku dolů, jo? Ne, takhle ne, to už dobře, takhle ne. Takhle. Bude přestat provokat, nechoď se tak idiot, ty vole, tak přestaň, nebo mi vybuchnou nervy a bude problém. Přestaň mě fackovat, More! Co tě si? More, nech to tak! Takhle. Ty pič, mami! Přestaň. More, nech to ty! Přísám, More, já tě rozkopu za chvíli. Bro, fuck off, mám, I swear down, fuck off. Bro, stop doing that shit, leave it like that. Takhle. Yeah, fam, stop touching it now. Ne takhle. Přestaň to šát, fůr! Ne! Bude ale běž do Ne, přestaň. Přestaň, more, fakt přestaň. Fuck, bro, fam, stop it. I swear to God, stop it, fam. Okay. You're pissing me off, fam. Mě by zajímalo, proč zase řveš. Mano, by to furt vypínat, zapíná. Ne. On tam furt nahává nahoru a neslyším hru. Kecá. A strk, zase! Kecá. Ty furt na něj vymýšlíš, ty furt na něj něco vymýšlíš. Nebo se jdeme se kopičovým, ne? Dik, sám to dělá, dik! No, já to ne... Nedikuj! On je malej, nech ho bejt. Jo. Debil zasraný. Mami! Ale zase, Denisku, nemusíš na něj být prostej, ale ty... Nech ho bejt. Jo. Furt ti říkám, si starší, máš mít rozum ty. Ale přece mě bouchat. Á, mami, on mi zbyl. Já kecám, já kecám. Á, koukej. Fes kecáš, More. Á. To hrálu celou roku, vidíš, ta skutá to viděla. Ty linoká. Takže ty ho fakt provokuješ, jo? Ne. Tak přestaň. Než přestaň, nebo fakt mi rupnu nervy a budeš tady ještě okrve. A my to nějaká pokračuje z toho. No. Pojď se. Já musím vařit. Ale nepočí hru. Že máš svoje pecky? Jakou hru mu nepočíš? Že má svoje pecky? No, tak mu to půjč vůbec. More! Mami, já to nefér. Ne, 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 ne. Piči, More! Ne, piču a půjč mu to. On chce hrát a bobo. Už mi mali dostat. Ty mě zapli kůdni, kůdni, ne, kůdni. Ne, kundu, ne, piču, ne, tak to stačí. Teď mi to dává na hrát, mrtka. Nebuď sprostej! Dej mu to, když chce hrát! A jde do pičo, má svoje pitky! On furt jenom pičuje. Dej mu to, když to chce. Chce brečet? Dej mu to! Necháte mě hrát v klidu? Proč mi teraz udělal? Prosím tě, dej mu to! Já potřebuji vařit, nezdržu. Tady ti to teče na koberec, ta kola! Do elektriky! Pocit se to! Běž do piči. Dělej s rukou! Běž do kundy, Marej, šaj na mě, ty kundo je nastavená. Idiotská. Fakt, More. Zabiju tě. Přestaň na něj být zlej.
On je malej, Dominiku. A ne, on mi tady plouky celou dobu před tebou. On je malej. On je malej, more. Cyknul kál idiotskej. Dominik, ty jsi strašně zprostý. Já nechci. More, ale... Pff. Ne, promiňte to. On si chce na tebe koukat, jak to hraje. Ale co ti dělá? Já tě neslyším. Já se chukl zbečím. Nechovka. Ani se ty tvej. Co? A pojď mu tu hru, když jí chce půjčit. A jde do píči třeba. Dominik, nepíču ti. Ty mrtko, poslouchte, bo fucking fucking. Máš mě, on mi slychal to. Svoj to gofám, stop it fam. Nechceš ho vstát. Opět to fuck up. Ale přestaň mě bí... Mám mě, on mě bíje! Au! Mám mě, on mě bíje! Au! Ty jsi trapák, ty jsi ale herec, more. Ty nemůžu se ani spalovat nahoru, to je co. Ale nemůžu, dej, tak jsem seklej. Ty jsi sračka, pes. Fakt, už jsem naposled, já mám práci, já nemám čas. Nech toho kluka, co ti zase udělal? Proč ho uhodil? Skočně, co jsi to viděl? Co jsi to viděl sama? Ty to má opět červený. Co je? Já hraju celou dobu. Kecá. Proč jsi mu dal facku? Já mu dal facku. On mě pochočený. To nic tam nemáš. To, on to sáděl takhle ještě. Proč ho fackuješ? Běžte víš kam. Třeba běžte si na louku. Mě vysvětli louko, proč ho fackuješ. Nefackuju. Hej, tady. Hej, šáhni mi, že na tebe zabiju tě. Přijď se na tě zavraždí, no. Já to nevím. Ha. To bych jsem napadl. Jo? Tak teď něco znaš. Ne, promiň. Budeš ho mlátit? Ne. Fakt, já už potřebuju to bařit. Přesně. Dominiku, ne, tak te, kvůli pětkám, ty buzrate, to je prank. Ty těbile jeden, kvůli pětkám. A ten kol, ale pro mě furt nebude. Chuda. Ty pičo. Chuda. But why? Pojď zůtaj, že jsi mi vypopecký bude. Tak jsme ho dostali. No, promiň, že jsem tak choval, já... Lidičky, dejte like. Lidičky, dejte like a subscribe. Jdeme 76 000 a jo, dejte subscribe, sníží. A jo, čau. Tell me what you really want from me. Big dog.